Ahojte, táciky, varujeme babičku Granny. Musíme počkat, Anetku nás zabila aviácem. Víte? Zabila. Nás musíme... Baba, dejte dislike. Like. A Adamovi dejte dislike. Jo, dejte. A neodebírejte taky žikalicí. Já si to budu dělat. Já se budeš spíkat sám. A budeš to chtít na týska, že? Ne, nebudu pebupat. Join Gam dejte. Počkej. No, my musíme čekat. Hej, na nějaký, někam dáme privátní server. Jo, Ale tam zase budeme někdo z 3 grané. Co? A to si zase nezahrajem, to budeme mít 3 grané. Ne, počkáme 11. Nebudem čekat. Nedáme privát server, to zase bude nějaký server. Jo, my nedáme. Aha, to je stovka. Ne, tady Já mám můj to je Brno. Hej, to je jenom do 6. Či něco, musíme mít 4. Tak pojď senka. Moje, pojď, moje. Dej je můj dceru. Ne, privát nedávej. Ne, jsme to nezahrajeme. Takže sama můžu. Ne. Tak to 4, pojďte. Jo, já se připojím. Připojím. Je tam jenom 4 hráči. Jo. Zahrajeme. I 4, takže já můžu jít taky. Ne. To je prostě. 4. Rychle. 4 plus 2 je 6, nemůžeš. Dělej, Maty, dej se Aďa. Ne, ona nekneme. Ne, to je pro 6. Pro 6. Jo, co tady? Jsme 6, ale já ještě čekám. To je jen pro 6, že jo? Jo. Tak se zkus připojit. Když pro 6, tak já tam můžu. Ne. 4 plus 2 je 6. Už to. Počkat, 4 plus 2 je 6. Musíme tady 3. Proč? Proto mi to nejde. Nemůžem. Proč? Musí být 3 hráči. Proč můj dceru dáme? Ne, ty za Robuxy. Já mám. Kolik, podíváme se. 1. Jeden. Tak na to nemáš. Tak to nemáš, to je 100. Jo. No co? Kdyby ty 99 Robuxů. Jo. Tak no, to jo. Musíme najít 3. No, 4. 3. 4. 3. 4. 3, že? Jo, 3. Počkej, já si podívám. 4. 3. Pro 4. Tak si taky. Nebudeš. 4 ne. 4 plus 3 je 7. Musíme najít další 3, aby jsme se mohli připojit my 3. Že to by se připojili len 2. A, 4. Mám 4. Jo. Lepa mama. Nemám. Nejde. Protože to stojí. Kolik kláčů? Ne, to je šupu. Co? A co to je šupu? Co? No to ne. Kolik je? 1, 2,
Kolik je? Nejde, ale. Raz, dva, tři, 5, 3, 4, 5, 6. 6! Yes. Jdem John Gang. John Gang. John Gang. O, já hraju už. Pojďte, budeme chodit spolu. Čau. Počkejte. A 13 minut. Čas, Budeme chodit spolu? Jo. Když tak se můžeme schovat se. Ale co být Granny? To je Granny. To je Granny. To je Granny, schovejte se. To je Granny, pozor, tečte. Počkejte, to je Granny. Já se schovám. Tam je Granny, tam to To se nejde schovat. Ne, to. Kde Granny? To je Granny. To je vánoční. Granny. Budeme znechávat. Ale. Bože, my hrajeme už. Protože já chci čekat. Utečte. Je nahoře. No, já jsem spadl. Pomoc. Já se spadl. Byla chytrá ta Granny. Nic není. Yes. Nepomož. Kde seš? Já tu jdu. Já jsem taky tu. Já padu a zem. Kde on hraje? Adam. Já padu a zem. Já jdu a Já ji vidím úplně. Já se dole. Pojď dolů. To je Granny. Ona může padat, cože? Jde nahoru. Pojďte. Koho zabila? Mě. Ne. Pojď sem. Já chci být Granny. Jdejte tam. Je dole babka. Budu sleduju. Nikoho byla. Ne. Granny. Době sledu. Babino, koukej, kdo tady je u tebe. Počkej nahoře, prosím. Babino. Babi moje milovaná. Babi moje milovaná, pojď po mně. Babi moje milovaná. Baba se jde. Ale primo, já se schovám do skříně. Já Pojď taky. Do skříně. Yes, já jsem schovaný. Já taky. Můžete. Kde jsi schovaný? Tady někde. Jak? Taky. Jak? Já byla schovaná. Já byla schovaná. To jsem jdu. Já byla schovaná, že? No furt je to za Granny. Zabiješ se taky. Počkej, já jsem tady někde. Ale jak to? Jak? Jak? Tak? Jak to věděla? Nevím. Jak? Tak? Podvod. Pojď. Škola. Školu? Počkej. Ne, pryč. Ne. Ty dělej, můžu. Yes. Škola. To je kdo je. Ne, Maty. Ty jsi Granny. Nezabiješ nás. Je škola? Já. Ale Matý, ty jsi čau, Tady já. Adam. Jak to, že se připojil? To jen prošel. Jo. Čau. Hej, zabij Áďu. Jo? Zabij Áďu. Ej, čau. Já se tady v autobusu. To je taky auto. Ty jsi nikde Granny. nečekal. Matýsek. Já nevím, ale kde je, ale vidím. Vidíš? Uka, Maty, kde jsi? Ale bacha, ať to nezabije. No tebe ať zabije. Jo, bylo. Já se to platilo, že by Já neču a tečka mapa. Kde jsou ty psy? A kde to venku je? Tam je Já vypínám. Ty jsi venku. Já neču a
Prosím, Maty. Já byla. Já ho tady. Ne, tady ne, tam nejsem. Ne, tam nejsem. Tam spadl, tam nejsem. Tak. Čau. Hele, kam jdeš? Maty, že jdeš po mně. Nejdu. Jdeš za mnou. On se zabil. Zabijte Adama! Počkej, čau. Já mě zabil. Ale já jsem byl. Nezajímá. On šel po tobě a já jsem. Na to máte. Za co? Na co? Na to. Nevím. Nevím. Hej, on šel po tobě a on mě nějak zabil. On šel ale po tobě. To bylo nefér. Sledujte mě. Nebudu tě sledovat. Proč? Za to, že z nás zabil, tě sledovat Na nebudu. to máte. Za co? Na to? Nechtěla tak Betty mě. Na to říct to. Deči. Nechtěla. Se mnou? Jo? Jo, tady se. Tak jo. Tu vlastně se ale já jsem našla. To mám všechno. Já mám 1000, kolik máte vy? Ale, a on to zabil. Já mám taky 500. Jak to má 1000? Anet vás zabil. Má... Jo. A vy říká, že vás nezabije. Já ho taky zabiju, jak budu granit. Já taky. No zabijem ho všichni. Tak. Nechtěla mě dát Betty na to. Hej, tady je nůž. Kdyby jsem vzal tento týpek nůž, tak zabije Granny. Já ne. Tam byl nůž. Hráč. Já Poslední hráč. Já nečula. Jak se odpoj? Tady je nůž, jdem si nůž. Tady. Jdem si nůž, zabiješ Granny. A to je šroubovák nůž. Aha. A tam někde je nůž. On to vyhraje, já vím. Jo, já nekam. Já nekam láce. Nezabil ho, my tady Ne. nebudeme čekat. Já 10 nekam. minut. Já nekam. To je hodně. A 10 minut nechci čekat. Já nekam láce. Nenechej. Jak se připojíme bez tebe? Nevím, kde musím nekat. Nevím, kde je. Teďka je. Tady je nůž. Tady je ten nůž. Počkej, tady. Ne. Ale nikdy. Počkej. Já vím, kde je. On je tady. Někde, myslím. Tam je trezor. Tady. Jo, nemá zač. Samube. Nedělá, že tam je. Já vím. Co dáme? Ne, školu ne. Komu ne, tečka. Normální house u babičky Granny. Tak jo, tečka. Ale tady není to. Tady není škoda ta Samara. Zabijte Matyho, zabijte Matyho. A mám zase. Co tady? Budeš za mnou chodit, já to tu znám. Tak jo, půjdem sem. Ale nemůžu, jde za mnou. Ty nemůžeš. Už čau. Jdem nahoru, kde jsi tady? Tady budu já. Aha, tady je venku jsme. 7, 6, Tady se musíme nějak dostat. Jo, tady to je otevřené. 1, 0. Tady já vím, kde jsme, jdeme k lavínu. Myslím, že se tady dá hrát. Počkej. Jde? Nejde. Já vylaju, dělej. Pojď tady, někde musí být dědek, aby jsme se dostali do To kamery. není dědek. Ale musíme se nějak dostat Já do taky kamery. nám toto. To je normální dvojka. Lojka je toto. Pojď tady vybrat kusy. Já ty nemůžu zabít. Tady je Granny. Proč se tady dva? Jak Adame, ty jsi nás podved. Ty jsi jak Matýsek. A já nevím, kde je Matýs. Já jdu tady. Ty mě nabil. On mě nabil.
Depis. Zades! Zades! Anetko, leži. To tam. Nubko. Nube. Adama. Neknáp. Adame, já ti taky zabiju, jo? Jo. Taky zabiju, jo? Co je? Jo, aby Adama. Co je? Aby. Už mám jak? Co? Jak jsi mě zabil? Já jsem umřela. To je divno. Dina je to. Kámo. Co? Kam? Co? Co to je? To je nefér. Čego mě nezabil? Nezabil. Ne, oka čuráček. Ty jsi dal toto? Nebo nedal? Co On to? může dávat jen pastičky, tak nevím, jak mě na to samý. Ty Nevím. na pastičky, ty za to asi šrápe. Ano, ale já bych neměla umřít. Co? A já jsem normálně chodila. Daha. Dali pastičku? Jak to můžu za tebe? Je promiň. Mati! Já jsi zabil Matyho. Ne, mě ne. Tema. Dáme tu samou? Jo, dáme. Jo, tohle vlastně to dělá. House 2. A tohle, to je Samara. To je Samara Bara. Budem... To je Samara Bara. Je Samara Bara. No ne, ty jsi... Nechci. A ty má takové smůlu. Jo, takhle. Já vás nezabiju. Matýska možná. Ano, Matýska nezabil. Já jdu za váma, protože já si bojím, že to je pod kamigrem. Jasně, já tě jinak zabiju, Adame. Jo, aby. To je sněží. To je sněží. Já ho nezabiju. To je zamčeno. Budu. Já už jdu. Jdu si podívat na něco. Je úplně duchu. Já jsem tady tykace. To jsou kuželky. Já tě miluju. Já jsem něco našel. Já jsem něco našel. A to nemůžu. Já nemůžu skákat. Jsi venku? Já tu renku. Co tohle? Já jsem venku, tady sněží. Já tu do mě. Já tu renku taky. Co to je? A pošofové venku. Musím jít tady. Čau. Už tady jsou pastičky. Já jich tady dala. Proč dala? Aby tady ta porka neutekla. Ale já už jich měla. Nevíš, kde tu nebudu jako zle. Já tu renku nejde. venku. Já tu renku pořád. Jsi dobří. Tam je teplo vevnitř, venku je zima. To je jaký zámek. Hej, máte někdo? Kámo, já ji nemůžu zabít, já musím se počkat přiblížila nic. Dobrý den, já ji nemůžu zabít. Ježiš, zase ta babička Mary. Jo, taky laju. Ale to je reflexu. Díej, taky laju. Zabiju. Ne, pojď. Utíkej. Až utíkej. Ona vás nevidí, že tam před ní stojí. Já to laju, já jsem teď babička. Jo, ty jsi babička A Mary. já jsem nechtěla zabít. Tady tu já neukážu. Tady jsme metry. Já ho nemůžu zabít, já už jsem to přiblížila, že? A teď chodíš tam a máš se otačit. Papa, jak by prozradil? Ještě.
Ty se zabil a pastičku. Však já jsem ho zabila. Už byl chycený, já si to užila zabila. Zabije tě jdu. Na pošli. Na závad. Jdem do obchodu, jdeme my. Ale tam je voda na obchodu. Tam nic Ale nemá. zítra jdeme do obchodu a tam všem dráčanu jojo. Taky chci jojo, stejně tam jde. U nás v Kopu je to levnější. Máte řekl, ať se tady pokakám. Do ty pabuč. Tak se tam popiču. Ty mě se směla být. A já nejsou greny furt. Pořád se směla být. Já jsem tady zabila. Jak automaty, já jsem tam dostala, já si to neviděla. Já jsem se tam nedostala. A Anitko, Rozfundej. Tam jsou aj... Já jsem někam teleportu. Ona je tady ta nubák, že? Já ji zabila. Kdo ještě? Hej, počkejte. Tady. Jeden To je týden. taky Bunce. Okay. Jo, Ať se tam Emma, zavře. Gavito. Emma. Klíč? Jo, měl A že domej. Máme to Gavito teleportovat. a já nebudu čekat 9 minut. Tady? Anitko, zabij se. Nemůžu, já ho musím zabít. To je poslední, ne? Tady je Kadibuda. Je to poslední. Je to poslední. Jo, to má Adam. Dělej! A jak? Já ho měla zabít. Pojď sem. A já ho měla zabít. Má heky bez toho. Jak? Já jsem se už přiblížila. Že jsem ho měla zabít. Jo. Jo, on je v pasti. Yes! Konečně to bylo. Poslední, já jsem vyhrála. A to je já nejsou gremy. Hej, co dáme za mnou? A což bude zase Matýsek grany. Dáme tu dětkovou house nebo tady tohle. Co jsme ještě neměli tohle? Tuhle. Měli. Nemějte špiku. To bude teď. Nezabiješ mě. Já jsem tě nechtěla zabít. Matýska. My jsme rádi. Super. Nebo ten poté. Tady je to pěkný, tohle budeme dávat furt. Že jo? Já nedeču to a ne. Hej, ty už hraješ. Promiň, Eli, prosím. Já jsem zapomněla. Zase Matýska. Nino není. Nechoď za mnou. A pozor. Já jdu tady, kde je Matýsek. Já se podívat. To má klíč. On tu měl celou dobu klíč. Maty, ty jsi tady měl klíč? Neradí. Já dítě. Kdo je zabitej? Dej začívat. Tebe nečučem tyhle. Kde jsem? Že ti zabitej? Ještě Anetka je bývá. Adam taky bývá. Já vím, kde je. Tady je Adam. Děj, Adam. Děj, tady je Adam. Nebudu podvádět, nejsou tady takové srap. Jo, nedej uteku. Byl v zámku.
Já nechci takový strop, ty Adam zabil. Kolik chybilo? Kde je? Tady. Oba dva jsme ještě Áďo, hrajeme oba dva. Já vím, kde je Áďa. Rubína je nějaký. Sebej si, kde jste? Bojíme. Čau. Jsou. Ale kolik ti zabil? Ne? Jo, vím. Hlavně. Ale omylem. Omylem ne. Ty jsi to značka, a je to. Neznačka jsem nic. Máte 7 minut. Už vypouštět čas, tak co vyhrál? Na netku budu sledovat. Fuj, babička Gany tu stojí. Ty nezabil. Nezabil. Jak nezabil? Jak? Tak, a teď má. A já jsem tě neviděla. Jak on mě nezabil? Nezabil. Já jsem viděla. Ale Děcka, půjdeme na svačinku, ale Adam, si jde? Já jsem vyhrál jsem. Let's go. Nebyla. Nic. Vyhrál. Konec. Nic. učení, čekat si